Ježíškově jsme asi v půlce. 930 metrů. Je... kolik? 19:50. A... takže... moc času nezbývá. Fakt by se mi tu hodily hůlky, protože ten terén je těžkej a já už mám puchyř o velikosti 5 koruny mezi palcem a co to je, ukazováčkem na levý noze. Takže kulhám na pravou a už mě bolí pata pravý nohy. Šlacha. Takže jajda, jajda. Je to těžký. Ale furt se snažím držet tempo, abych mohl nejpozději před 9:00 vzlétnout. Slunce zapadá ve 20:56 nebo 7 a subčanský soumrak, nevím, je asi 20 minut potom, takže to by mělo projít podle předpisu. Držte palce, pošlete mi nějakou sílu, ať to zvládnu.